Pavlačového domu ve Vsetíně bylo vystěhováno asi 50 rodin. Důvodem k jejich přestěhování bylo podle vsetínských zastupitelů dlouhodobé neplacení nájemného, dezolátní stav domu a hluk a nepořádek, na který si stěžovali obyvatelé města. A oni nám řekli, že ve Vsetíně už nás nikdo nechce. Rozbili jste ten dům, neplatili jste nájem, jděte ven. 630 rodin bylo přestěhováno do nově vystavěných domů složených z ocelových kontejnerů. Domy stojí zhruba 3 kilometry od centra Vsetína. Zbývající zhruba 100 lidí byla během noci autobusy rozvezena do 4 schátralých domů, které se nacházejí za hranicemi Zlínského kraje a které pro tento účel koupila Vsetínská radnice. Tady nemáme vodu hygienickou. Kopalna, který není funkční, ten byt je nehygienický. Dochází k stěhování lidí do sousedních obcí, to považuji za nemravné, protože problém, který jedna obec nedokáže vyřešit, tak přenáší vlastně na své sousedy. Tady práce není a ženou má sem cigány. Tento postup Vsetínské radnice se odehrál několik dní před komunálními a senátními volbami. Starosta Vsetína Jiří Čunek ve volbách do Senátu získal přes 70% hlasů a stal se senátorem. Pavlačový dům byl 5 dní po vystěhování stavební firmou zbořen.